druhý, vole. Čtyři. A jdem, jedem znova. Tak paráda. Hej, mlaď to, Noblo ono, Jardo. Dobrý, zastavíme. Paráda. Ne, už ne. Už ne. Já. Tady. Já. A tento tempo, jak mě zrychlujte. Já. Když to zvládá, tak zrychlujem. Já. Já? Pojďte. Dobrý bitevní postoj. Já. Tady. Já. Já ne. Jedou! Dělej, jeď. Hej, to je ono. Dobrý.